Ale Radek Duda. Jasný faul na karlovarského kapitána a nakonec půjdou oba dva. Za simulování dostane Radek Duda 2 minuty a za držení hole dostane olomoucký obránce 2minutový trest. Tak teď se Radek Duda hodně diví. Si máme ještě opakovaný záběr, tady Ivan Majský na trestné lavici a Radek Duda hodně naštvaný odjíždí na trestnou lavici, protože Majský tam na Dudovi doslova visel dobrých 10 vteřin.